Říkáš jo? V roce 2004 jsem vídal Pavla Poláka v metru s manželstvovým baťohem, na kterém byla nášivka Head Crisis. A Pavel nenáviděl kapelu Kevorkian, ve který jsem zpíval já. A já, jeho kapela Ambrosia mi bylo úplně jedno. A cením ji až dneska vlastně, protože v té době nikdo nehrál Rap of Poison the Well, což je skvělý. A jak jsem se dneska dozvěděl, tak Radek, který s náma hraje poslední 4 roky, hrál v death metalové kapele Pestis. Já jsem chtěl říct Pesticid. A Majo v roce 2004 dělal konkurs do kapely, kde bych chtěl na tabicí, která se jmenovala Pozor schod. Takže jeho historie začíná v roce Feed the Vulture, byli v kterém roce? 2007. A pak jsme se potkali a dneska tady skončíme na tomto pódiu prvním koncertem ze tří. A byla to skvělá jízda. Budeme hrát nějaký starý, nějaký nový songy. Pokud znáte texty, to ten mikrofon je váš, nebo víceméně Game on Shells.